That's it now. Horákem z hotelu. Buď to má stopičem, horákem z hotelu. Jenže ten neví o ničem a topí si v kotelu. Nebo to má s tím voličem, co bydlí u nás pod kroví. Nebo to má s tím voličem, co bydlí u nás pod kroví. Jenže ten neví o ničem a jistě i věrnej šéfovi. Hej! Taková ta u nás nosí noviny. Co slečna taková ta u nás nosí noviny. Jenže ta není taková a jistě je bez viny. Co Josef Novák už s chánem chodili na ryby. Co Pepa Novák už s chánem chodili na ryby. Jenže ten sedí v lapáku a tak má prýmá liby. Co paní tleskáte ještě? Jo, já to nevidím, neslyším. Můžeme na lehkou, anebo na těžkou. Celý dům zůstal pav nad touhle novinou. Celý dům zůstal pav nad touhle novinou. Tchán chodí jako pav. Tchán bude. Mamino. Děkujeme, děkujeme. Tak jo, my vám zahrajeme písničku, kterou jsme původně neměli v plánu hrát. A bude s textem od Václava Hraběte. Taková atmosférická, už to máme tmu, bude super. Taky můžete tleskat, ale to se to úplně jako vždycky se najde místo, kde se to tlesknutí hodí, no, ale... No teď které to je, jo. Teď které to je, no. To je o tom to hledat. Takže Václav Hrabět, tma stéká do kaluží. Já mu tu tma trochu stéká, tak... Naše divé vyjáku nebe. Otisky cyklámových lůží uprostřed ulice linčují autogenem. Zbytky této noci
ulici, kterou jsem prochodil, abych se ujistil, že žiji. Možná, že zrovna dnešní ráno přinese amnestii promlčený láska. Jo, že žijí. Možná, že zrovna dnešní ráno přinese amnestii promlčený láska. Děkujeme, a je to tady, zahrajeme vám poslední věc. Už jsme to dostatečně naředili, takže jsme to zvládli. Ano. Zahrajeme vám poslední věc. Na housle vám dneska hrál Martin Foral, na kytaru Jiří Šeltis a já jsem Václav Kýr. Děkujeme hezky, děkujeme. My dva trio, můžete nás najít na Facebooku, na Instagramu. A to je zatím všecko. Chystáme CDčko. Někdy na konci podzimu by mělo vyjít. Obyčejné tanečky, uprostřed kolejnic, bez šatů, bez vlečky.
Děkujeme. Děkujeme, my dva trio. Jirka Šeltis, Martin Foral, Václav Kýr, děkujeme. Bravo!